Kapitola 51. Ten druhý. Prostor kolem stolu byl napjatý. Albert byl zmrazený v čase. Ed se opřel do své židle, aby zhodnotil reakci svého hosta. Teran se pomalu postavil a odsunul svou židli. Než půjdu, mám ještě jednu otázku. Viděl jsem svou osobní složku tady v FRC a slovo Mahdi se v ní nevyskytuje. Jak na něj přišel? Mahdi, zajímavý termín, mumlal si Ed pro sebe. Albert najednou ožil. Ten termín sám o sobě není tak zajímavý. To, co je zajímavé, je to, že Helios věří, že Teran Khan je Mahdi. Alberte, sakra, běž spát, nebo odpojím tvé cloudové připojení. Alternativa, která se mi líbí mnohem víc, nabídl Albert, je ta, že budu mluvit jen, když budu osloven. Souhlasíš? Ed přikývl. Souhlasím, ale jestli jen jednou překročíš tu hranici, odstřihnu tě. Na jak dlouho? Zeptal se Albert. Na tak dlouho, jak dlouho si budu pamatovat heslo. Budu tady jen čekat, tiše, trpělivě. Ani jediný zvuk, slibuji. Teran se podíval na Eda podezřívavýma očima. Jak se aktivoval? Někdy je to tak, že když najde zajímavý pojem, umístí si ho do krátkého seznamu aktivačních slov. Naprogramuje si to sám během nanosekundy. Mahdi je asi takový termín. Věděl, že o tom budeme mluvit. Jak to zjistil? Ed si na svém předloktí vyhrnul výše rukávy košile. Alberte, vysvětli, jak si našel pojem Mahdi. Albert se krátce zaculil a potom to okamžitě začal vysvětlovat. Zajímavé informace jsou často prezentovány v osobních objevných složkách školy. FRC má ve zvyku data dezinfikovat. Objevovací školy všeobecně necenzurují ani nedezinfikují svá data. Zvláště ne v osobních souborech ředitelů. Naboural jsem se do osobní složky ředitele Hamida Mokry s názvem Teran Khan, umístěné v konzervatoři číslo 6 v Mašhadu v Iránu. Bylo to docela jednoduché. Díky, Alberte, to bude všechno. Ed neústupně zíral do Teranových očí. Říkal si, že nejsi zbožný. Ed byl ve svém chování neobvykle vážný. Znám termín Mahdi. Určitě to je náboženský termín, jak pro sunity, tak pro šíitské muslimy. Kdybych byl křesťan, ty bys byl ekvivalentem druhého příchodu. Sedící zde, v mé malé jídelně, pěkně si se mnou povídající. Takže já mám jen jednu otázku. Je to pravda? Ed zvedl ruce poté, co to dořekl. A buď ke mně čestný. Necháš si to, co ti řeknu, pro sebe? Zahrnuji do toho i Alberta. Alberte? Zeptal se Ed. Ano? Nesmíš o tom tématu s nikým mluvit. Ani psát, ani žádná jiná forma komunikace, dodal Teran. Náležitě uloženo v mé dlouhodobé paměti, oznámil okamžitě Albert, která, jestli máš pravdu, je věčná.
Máš i mé slovo k sakru, řekl Ed. Ale čím dříve mě odsud dostaneš, tím menší starost o to můžeš mít, vrhnul úsměv. Taky ti řeknu a předpokládám, že už to víš, že můj apartmán je bez všetečných bezpečnostních očí a uší. Teran přikývl, posadil se, otevřel svou láhev vody a dlouze se napil. Když byl hotov, zhluboka se nadechl. Mahdi je prostě stav vědomí, který byl prorokován, že přijde do tohoto světa při počátku konce času. Jeho zrození nastane jako důsledek konce času. Jako duha, která je zrozena z bouře? Zeptal se Ed. Teran se zaculil hrubosti tohoto podobenství, ale každopádně přikývl. Ano, tak trochu podobně, ale ta proroctví, o kterých mluvím, byla utajena. Generacemi správců, kteří dohlíželi na jejich bezpečnost, byla držena v tichosti. Aby byla skryta, byl jako Mahdí postupně prosazován návrat Mohameda. Takže, než ti zodpovím tvou otázku, musíš chápat, že já nejsem návratem proroka Mohameda. Místo toho jsem zastoupením energie, která byla mrštěna na tento svět při počátku Sanrotu. Já jsem následek této energie. A nějak se stalo, že to odpovídá zrození Mahdí v prvním proroctví, které jsem zmiňoval. Takže já tento titul neochotně odívám. Co s tebou Helios chce dělat? Zeptal se Ed. Myslím, co s tebou doopravdy chce dělat. Jak víš, chtějí, abych vedl TRP. To je celková suma toho. Podívej, skřítku Hayajo, neber si to špatně. Ale oni vždycky chtějí víc. Mají to ve své zasrané DNA. Nemůžou si pomoci. Oni chtějí všechno, co z tebe můžou vymáčknout. A když si myslí, že jsou hotovi, dají tě do zasraně obrovského svěráku a zapnou nějaký hydroelektricky poháněný motor, který tě vyždímá ještě o něco více. Když jsou s tebou hotovi, je z tebe dvoudimenzionální plocha, asi o velikosti poštovní známky, jen o něco tenčí. Ed si loknul vody a chvíli potichu seděl. Mrzí mě to, skřítku Hayajo, je to zasrané prokletí být tím, kým jsi. Ty jsi to všechno vyřešil zde. Ukázal na svou hlavu. Ale není to tak, že bys to prostě mohl teď nahrát do nás všech. My pořád máme ty naše zdi, ty naše zasrané hustoty do prdele. Ed gestikuloval rukama a mluvil hlasitě. Pak se uklidnil hlubokým dýcháním. Takže jsi přišel sem dolů a narazil na naše zlé pozorovatele. Ty sráče, kteří to všechno řídí, nebo si přinejmenším myslí, že to dělají. Ty, kteří chtějí kontrolovat cestu tak, aby náš cíl byl v jejich prospěch. Vsadím se, že Stanton je nadšený vůdce tohoto mužstva. Je jim určitě jako hovno. Albert vydal podivný zvuk, který byl ekvivalentem toho, když si někdo odkašlává a doufal, že tím upoutá pozornost svých přátel. Alberte? Ano, díky, Edwarde. Můžu k té konverzaci něco dodat? Ed se podíval na Terana, který se trochu ošíval na své židli. Ano, máš mé svolení.
Jestli věříš v inteligentní vesmír a v to, že kosmické síly, které způsobily Sunrod, byly katalyzátorem Terranova vědomí, informující jeho význam, co by lidského bytí, pak by bylo logické předpokládat, že on byl vytvořen pro svůj vlastní účel a že tento hluboký účel, který Terran má, je diametrálně protichůdný nebo přinejmenším velice odlišný od účelu Heliosu. Jestli to tak je, pak nastane velký nesoulad, když tyto dva rozdílné účely budou bojovat o nadvládu. A já bych nechtěl být u toho, až se to stane. To bude, lidově řečeno, na sračku. Alberte, připomněl Ed, vzpomínáš si, že jsi chtěl postavit první atomovou bombu, ne? Já jsem v této inkarnaci pacifista. Záleží mi na jediném, věčné poznání. Promluv si s Čingisem, jestli chceš válčit, ale mě z toho vynech. Co ty na to, Terane? Máš svůj vlastní účel? Jsou dva, odpověděl Terran. První je založen na proroctví, které můj lid udržuje jako pravý účel Mahdi, a to je sjednocení lidí, sjednotit je do jedné víry, jediného poznání, jediné praktiky. Druhý je pomoci lidstvu k sebepoznání, schození těch zasraných zdí, o kterých se zprve zmiňoval. Ed se při té zmínce usmál. A který z nich je ti bližší? Ten druhý.